Máte-li rádi kultivované slovo, tak jste na správném místě. Český rozhlas 3 Vltava právě otvírá etickou knihovnu. Věnovat se budeme textu Josefa Čapka Moudrost poutníka. Připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkuje Josef Sommer. Dostal jsi se daleko mezi cizí lidi. Toto promluvila příroda jen úzkostí matky, když vidí své dítě příliš se vzdalovat do světa jí nedosti pochopitelného, příliš vymykati se z jejího rodičovského dosahu. Její prostná mysl nevyzná se dost v umělostech světa lidí a ona, pyšna na své dítě, zároveň se o ně bojí, ta matka trochu primitivní. Má-li se člověk uživit, jinak to matičko nejde. Vím, hochu, vím, ale přece se bojím, aby se ti tam něco zlého nestalo, aby ses mě tam docela nestratil. Stane se, stane. Stává se z člověka někdy veliký pán a někdy také nic. To promluvila pouhá úzkost matky. A přece je člověku jen mezi lidmi nejtepleji. Ten vesmír, který přitahuje jeho pohled bezednými hloubkami v podobě hvězd, až se duše zatetelí sladkým zamrazením zdivuplné sounáležitosti lidského času a nezměrného nekonečna, přece jen člověka v jeho nahé osamocenosti nakonec až do morku za sebe. Člověk náleží mezi lidi. Jeho život je jenom jedinou maličkou krvavou buňkou veliké krvavé tkáně člověčenství a tato buňka nemůže bloudit samotářsky odstržena pro sebe po vesmíru. Pokud živa, pokud jest jí čerpati z obecné krve, musí se hned zas vraceti mezi své. Mé místo v lidském společenství. Kulhavý poutník rozhodil rukama do prázdna. Má náležitost k sociálnímu celku, to je také něco takového, z čeho mi přicházejí pochyby. Ani v této věci nemám v sobě dost jasno. Copak, nedostalo se vám v něm místa, které byste byl nejlépe schopen zastávati? Což o to, i přes hmotnou krizi by bylo na světě duchové příležitosti dost a dost, daleko více, než se hlásí pracovníků, o to by tu nešlo. Svou práci bych vždycky měl, jen pořádně chtít a umět. Rozpaky mě přicházejí z toho, že tu žijí vlastně jen tak trochu na dluh, na divoko. Žijí pro sebe a za sebe. Dávají pozor, abych nepřipadal těm ostatním nějak za obtíž. Trápí vás to? Pokud se pamatují, liboval jste si to, co jste nazval svým soukromnictvím. Liboval i neliboval a nemohu říci, že právě trápí, jen mě to někdy činívá poněkud nejistým. To se rozumí, mohl bych sebe spokojeně prohlásit, že jsem svým životem, tak jak jím jsem naplněn, zachránil, udržel, spasil v tísni bytí nějak trochu alespoň sama sebe, že jsem sám v sobě a o sobě nikterak nežil do prázdna. Ale celku jsem tím přece nic vhodného nedal. Aha, pociťujete v sobě snad určitý nedostatek mravního podkladu. Naopak, míním určitý přebytek mravního podkladu. S tím se není dosti kam připojit a se nevnucovat. Jděte, svět přece stojí na mravních zásadách. Svět? Osoby? Haha, jen z části. Co bych to neřekl, v té jeho utilitářské koncepci mi váznou nohy a cítívám se v ní dvojnásob kulhavým. Nejistoty politické i hospodářské, kulturní i mravní.
Mravnost až do odvolání, kdykoliv obětovaná zisku jednotlivcovu, prospěchu částí, většinové mentalitě. Etika zneužívaná k tomu, aby byla jen polemickou plácačkou. Jak jsem to kdesi četl, časy, kdy ano, ztratilo skoro všecku svou věrohodnost a ne, skoro všechno ze své energie. Neříkejte mně, že takto interesované době může nějak upřímněji záležeti na privátním smyslu pro dobro, tím méně na duši. To je artikl nejméně žádaný. Hola, stáváte se moralistou, kářete dobu. Kulhaví naříkají, když nestačí v kroku, co? Ach ne, nementoruji dobu, ale nebudu si ji přece okrašlovat a chválit ji, kde nemám v čem. A není snad kus závady i ve vás samotném? Nechci se dělat krásný, jistě, že je. Především jsem přece jen příliš nevázaný. Jakožto kulhavec svého způsobu žijí tak trochu bez dat. Nemám dost smyslu pro časovosti. Nemohu celou svou bytostí beze zbytku splynouti, sociálně se vřaditi. Poodcházím, toulám se. No zkrátka, má nutnost je jen ve mně. Jsem věru pro celek dost neupotřebitelný. Bývám dost často se sebou nespokojen. Vida. A ujišťujete velmi zarputile, že jste přece jen šťastný. Pravda, že to také jsem, vždyť přece nespokojenost se sebou není naprosto žádným neštěstím. Podívej, potřeba duše, touha po dobru. A přitom špatné pocity vůči okovům lidské společnosti. To se hýbe nějaké zasuté svědomí. Svědomí? I ano, ale nezasuté. A špatné pocity nikoli, nýbrž správné a dobré pocity. Ba víc, vědomí solidarity s lidským společenstvím. A ovšem tím i nějaké spoluviny. Spoluviny na bídách světa, které z dopuštění tohoto lidského společenství vzcházejí. I na těch, na kterých nejste účasten? Solidárnost zavazuje. Tak tedy vyžadoval byste pro sebe ideálněji utvářenou lidskou společnost. Pro sebe ani tak ne, nýbrž vůbec. Volnější, ulehčenější kolektivní svědomí, abych mohl být beztísně uvolněnější sám. Ach ano, tedy i pro sebe. A nezdá se vám, že tady je ve vás nějaká slabost, něco podivně rozpolceného? I ano, tady cítím slabost i chybu. Tak tedy být tvrdým? Duše není tvrdá. No, pak by tedy nezbývalo, než postavit se nad společnost nebo mimo ni. To tak, vyloučit se a hrát si na pana pozorovatele nebo posuzovatele. Ani za nic. Vyhrazuji si toto bolavé i šťastné podílnictví a za žádný sen, za žádnou iluzi ho neprodám. Ale v tom právě bere se u vás ten zmatek. A jaký? Vždyť je to odraz zmatku celého světa. Je tedy ve mně potřeba duše, touha po dobru. Ale což, jestli život nemá žádného konečného smyslu a tím ani žádného mravního cíle? Člověk, který by naprosto a do důsledků popíral řád v životě a účelnost všeho i svého vlastního života, jak by mohl být živ s takovou myšlenkou? Praví T.G. Masaryk. Sám rozum přece zjišťuje a do jisté míry i konstruuje rozumný řád ve všem, co poznává. Rozum už svou náturou jde za pořádkem a účelností. Sám klade účely. Mluvit o náhodě a bezcilnosti světa je proti rozumu. Rozum sám je orgánem řádu a teleologie. Účelný světařád je dán rozumem. Naše poznání samo je teleologické.
Jsem kulhavý, nemám v sobě tolik rozumu. Jsem příliš lehkověrný, trpný a zároveň i prudký, abych se tak bezpečně mohl ve světě a v životě dohadovat účelného prozřetelnostního řádu a abych se v tomto dobrém spoléhání dovedl tak neomylně ubránit ti otřesům, které ve mně vzbouzí pohled na slepé brutality světa a života. Proč bychom neměli směřovat k nejlepšímu, k nejvyššímu, co je v lidských mravních schopnostech? Proč nepřinášeti do své sounáležitosti k celku žádost dobra a potřebu čelíti zlu? Třeba, že nic nevím, chci tu být k něčemu, chci být dobrý. Proč by to špatné, bolestné, nesmyslné, co nám život dává, mělo víc vážit než to zdravé? Šťastné a pěkné, říká dále Masaryk. Dobrého je v řádu světa víc, ale to zlé cítí člověk silněji. To znám a tomu věřím. Přinesl jsem si do světa potřebu duše, touhu po dobru se vším, co k dobré vůli náleží. Ale shledávám, že doba, jež je převážně působištěm osoby, těch věcí ani tolik nežádá a nepotřebuje, že je ve světě mnoho dobrého, co zůstává neuchopeno a neužito. Že mnohé by mělo a mohlo být lepší právě tam, kde nepohne se rozum, když nepohne se duše. Nezdá se vám, že se z vás ozývá přece jen mravokárce? Nesmysl. Není moralismem věřiti v člověka, mnoho od něho očekávati a být jím zklamán. Nejsem podivín ani hlupák, ani pedant, že se ptám po posledních příčinách, ale osoba prostě žádných posledních příčin nepotřebuje. Osoba v sobě nenese mravnosti, má jen své chtění. A pokud si nemůže udělat bezohledně povůli, ukládá si jen praktické ohledy. Chytrost, tu potřebuje, to ano, ale moudrost duše by jí jen ubírala na dravosti, překážela by jí jen v životní praktice. V tomto světě osoby je duše opravdu hodně přebytečná, byla by pro její chytrost i hloupost jen nemístnou komplikací. Stavím se za duši. Přál bych si, aby se v životě uplatňovala aktivněji, ale to vidím, držím tu s něčím, co nemá valnou naději na životní úspěch. Nemám žádného důvodu být se sebou spokojen, jako kdybych byl činnou položkou tohoto světa. Ale s tímto stavem světa nejsem také nějak spokojen. Komenský v Labyrintu světa napsal: a kdo tím než ty sám nechutné kyselo vinem, když sám sobě všecko ošklivíš, coť líbí ti má? Hleď na jiné, jak každý v svém stavu vesel a mysli dobré, dosti sladkosti ve věcech svých maje. Potud Komenský. Ale hoho, proč mermomocí bych měl být takto žalostivý a nešťastný? Právě že mám ve věcech svých dosti sladkosti. Jsem šťastný. A jak by ne? Mohlo se chvíle mi tak zdáti, že ta vaše duše je jaksi příliš křehkým a útlým výmyslem, ze sna utkanou konstrukcí, která mnoho nevydrží. A to tedy ne, duše není žádnou takovou uboze povětrnou pápěrou. Duše je, co může mít v sobě člověk nejsilnějšího. Nechť si třeba ta moje je kulhává, ale duše silná, svobodná a jednající jest jako orel, bík, lev i anděl evangelistů. Co jest na člověku nejsilnějšího a nejjemnějšího, to má v duši svá křídla. Ale co jsem to vlastně chtěl říct? Ach ano, nejsem z těch, kteří sázejí všechno na cit. Velmi si vážím rozumu, opravdu. A nechci jeho určitou obecnou část upírat ji ani o sobě.
Rozum jest téměř všecko. Je kladný, konstruktivní, účinný, také řemeslný, účelivý, napodobivý. I zlý, když tě vzniká z téhož obalu jako rohy a drápy. Ba ano, může téměř všecko. Ale duše je to, co v sobě nese dle svého původu sílu tvořivou. Moudrost poutníka, tak se jmenoval text Josefa Čapka, kterému jsme dnes věnovali Vltavskou etickou knihovnu. Připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkoval Josef Sommer.